Narušuje ústavu a zákony této země. Sedněte si, lidi, sedněte si na zem! Sedněte si na zem! Sedněte si na zem! Hej, hej, pojďte sem! Pojďte na stranu, paní, pojďte. Pojďte na stranu, pojďte tady, kdyby se vám něco náhodou stane, úplně neumyslně, pojďte. Tady vás kolegové pustí, jo? Mě zajímá ten plán, co leží dole. Nebojte se, ono se bude stát. Oni se nebojte, my se o něj postaráme, pojďte na stranu, pojďte, ať se vám tady něco nestane. Jo? Prosím? No. Já jsem to neviděl, já na to nemůžu odpovědět. No tak jste to napustil, no. Pojďte, jo? Jdeš nahoru. Tak jdeme, jo? Tak jdeme. Máme auto ještě nějaký. Ty skurvení! Nech toho bej do prdí! Bacha, bacha, nech toho, kus toho otáhne. Tak. Ne, hrozně, brněj nohy! Nech toho bej do prdí! Mě brněj nohy! Poté, tak jako skoro táhneme. On přískalý! On je přísk, ale jsem to viděl! Ty by nám neskákal v autě, aby se nestalo. Kusy poté nám pomoct, poté, hova! Kojdoň kolem jeho, poté otáhně kusy dál. Jdeme. Pusťte ho do prdí! Vy jste horší! Na oddělení jako koskova, no? Bacha, auto! Děláte si nic nevím! Hovane! Co? Tento! Pando! Češi! Pánové, za pět let, tak to povedu vás! Za pět let, tak to povedu vás! Jo! Jste hovole! Lidi, pojďte s náma! Máte lidi! A vám co láku! Máte lidi! Víš normálně? Děkte, prosím vás, jo, zběžně zdržujete. Poté. Mě ponižuje to. Pane, běžte, ale. Pane, pokusy dál, pokusy dál. Vy porušujete ústavu. Nebrante vám zákroku. Jdeme na druhou stranu, poté. Bravo, bravo. Bravo, jdeme. Nechci, aby tady kradli, aby si na ně vydělávali, nechci na jejich matrok, nechci vejít jejich matrok, protože si to nikdo z nás nezaslouží, ani vy,
Vy znáte, že nechcem násilí. Vy chcete, aby ty lidi už přestali krást. Nechcem nic jiného. Vy chcete, aby ty lidi už přestali krást. Stojí vám to za to. Aby už nemohli krást. A ne, že si to dám kdo mění. Stojí vám to za to. Stojí vám to za ty prachy podělaný. Ale je taková podcílej.